V dnešnej špeciálnej relácii Priama reč by som chcel privítať hostia senior pastora Jaroslava Kříža, s ktorým sa budeme rozprávať zo vzdialeného štúdia v Banskej Bystrici kvôli aktuálnym opatreniam koronakrízy. Takže hneď na úvod by som sa chcel spýtať na to, že aký má podľa teba dopad aktuálna situácia na život v církvi. Martine, a já těba zdravím. Zdravím i No, na tu otázku, jaký to má vplyv, alebo čo se zmenilo, tak prosím tě, samozřejmě, dopad to má obrovský. Tak jak to má dopad na, na celou společnost s tím, že na církev to má dopad možno, že ještě větší, lebo za církev nikdo nebo málo kdo bude bojovat. Hej. Keď se zavru fabriky, zavru se, fotbalové stadiony, tak lidé budou nervózní, nebo divadla, kina, hej, keď se zavru restaurácie. ale to, že se zavře církev, tak to až to tak veľ, veľa ľuďom nevadí. A podle nášho názoru je církev vůbec to nejdůležitější, čo tu je, takže samozřejmě my se snažíme toto období, co se snažíme, aby jsme, aby jsme prostě nějak vykryli, ale samozřejmě dopad je velký, ale můj názor je, že stále platí to, že Bůh je ten jistý a ani brány pekel nezastaví církev. Čiže toto je určitá, určité období, které církev prežije, a může z toho výst i posilněna, keď my budeme rozumní a budeme správně pozbuzovat a motivovat lidi. A dokonce, dokonce můžeme z toho víc dobré, tak jako po první vlně jsme velice dobré naštartovali a, a, a skutečně dost lidí se obrátilo po té první vlně. Takže takže ano, má to dopad na církev, ale uh, máme dobré očekávání. Jaké jsou ty aktuální výzvy spojené s, s církevným životem, s koronakrízou, a jaký to má dopad na fungování kresťanských spoločenstiev? Aktuální výzvy. No, tak výzva je, aby jsme se s tímto období vysporiadali čo najlepšie a aby se naplnil slovo, že všetky věci napomáhají na dobré tím, který miluju pána. Takže toto období má a může přispět k tomu, aby jsme vzlepšili svůj osobní vztah s pánem. To je bez debaty. Potom je před náma před vedoucíma úloha, jako manažovat sbor. Vďaka bohu, že máme prostě technologie, internet a nějakým způsobem všade mají nějaké virtuální skupiny, všade, všade prostě jsou lidé zapojení, veľa vysíláme, a vela komunikujeme, já osobně vela telefonujem. Já jsem rozdělil sbor do, do x skupin e, virtuálních a s těma vedoucíma se snažím komunikovat, telefonovat a tak dále. Čiže, čiže, toto období před náma je, aby jsme církev posilňovali za prvé, za druhé, aby jsme se připravovali, ako náhle se budou uvolňovat opatření, co samozřejmě se budu muset uvolňovat, tak, aby jsme byli připraveni a hned se rozbehli. Takže, takže pozbuzujeme lidi, aby, aby, se nebáli, aby nepadli do skepse, aby se nemysleli, že už prostě nebude nějaké, nějaká perspektiva, nějaký normální život. Samozřejmě modlíme se za lidi, modlíme se za, za to, aby lidé aby byli ochráněni od uh, infekce, aby bylo ochráněno, od dalších věcí a hlavně, aby byly ochráněny od toho vplivu, to, tej, tej, toho obrovského mediálního vplyvu na jejich duše, která činí lidi malovernými, alebo dokonce až panicky vyděsenými. Toto by se nemalo křesťanům stát, takže toto vidím jako úkol, který je teď před náma, pozvuzovat lidi, komunikovat s nimi, s tými, kteří jsou osamělí a připravit se, jako náhle se trochu uvolní opatření, tak jdeme evangelizovat, střetávat se a tak dále. Čiže, čiže život církve nekončí. V jednom prieskume tu na Slovensku se zjistilo, že približne 30% stredoškolských učiteľov verí v to, že bude nejakým spôsobom prebiehať čipovanie, respektíve, že povinná vakcína je určitou pred prípravou čipovania. Z Biblie vieme, že v budúcnosti bude hospodársky systém, ktorý bude úplne pod kontrolou antikrista a podle teba je tato celá situácia už nějakou predohrou těchto udalostí? No tak toto je velice velice zajímavá otázka. Ano, poznám tento přeskum. Pozri se, já si myslím, že lidé prostě vědí, o tom, vedia z Biblie, že musí prísť, přijít, ako jako značkování, něco jako znamení, lebo, lebo v zjavenie je úplně jasné, že lidé že budou muset přijat znamenie, znameně šelmy, buď na ruku, alebo na čelo. Hej. Do jaké míry je zajímavé, že se to začíná spájet s vakcínou povím upřímně, toto by nás před nějakým časem nenapadlo. Lebo, lebo vakcína se obyčejně nedává na ruku alebo na čelo, že? A ani bychom to nedávali do souvislosti, ale teraz mi to skutečně dává logiku, lebo pozor, nehovorím o této vakcíně na koronavírus, já hovorím o té myšlenke, že lidé dávají znameně, anebo nebe, nebezpečenstvo, které jim hrozí ze strany systému e, e, skrze vakcinací. Proč? E, lebo nás nikdy, my jsme si prostě, my jsme vycházeli z toho, lebo, lebo znamení štěl, o tom se církev prostě dohaduje a zkoumá to stále, lebo je to, je, to, je to, závažné, je to masívné a je to zaujímavé. Hej, věci z zjavení jsou prostě zaujímavé. Ale nás nikdy nenapadlo, že, že je možné, aby do člověka byla vpravená nějaká látka, která ho změní. Hej. My jsme chápali znamení šelmy, jako možnost kontroly lidí. Dneska vidíme, že kontrolu lidí vůbec není problém. Jsme všichni kontrolovaní, kde se hýbeme, co jsme si koupili, náš zdravotní stav, co pozeráš, prostě o nás vě takmer všetko. Takže toto se mi zdá taky slabý kaliber, že by znamení šelmy znamenalo iba to, že jsi kontrolovaný. Hej? Je jedna velmi zajímavá myšlenka v Biblii, a sice kdo přijme znamení šelmy, nemá, ztratil možnost spasení. Všeci, kdo přijali znamení šelmy, budou uh, zatrateni. To je, to je prostě, to je velmi zvláštné. Pardon. A uh, uh, prečo? Hej. Preto, lebo je možné, aby s prijatím znamení, anebo že je možné, aby byl změněn člověk jako taký. A o to, o to, právě z toho mají strach lidé, kteří jsou podozrievaví v oči vakcíně. Hej. Opakujem, můj názor je, že tam nejsme. Můj názor je, že, že vakcína proti koroně bude píchaná normálně do, do někde do, do těla, hej, že to nebude znamení na čele a na ruke, ale dojde k tomu. Hej. Dojde k čemu dojde? že bude možné změnit genom anebo člověka jako takého. A prosím vás, toto je strašně nebezpečná věc. Kdo trochu pozná, no, Maťo, samozřejmě poznáš Bibliu, takže, takže věš, že, že potop, před potopou byli nefilím a nefilím nemali milost, nebo nefilím nebyli ľudia. Hej? chodili po zemi, ale nebyli to lidé z podstaty svojho stvorenia tak jako ak, jich boh stvoril na boží obraz. To znamená, boh stvoril člověka na boží obraz a teď si představte, že člověk do toho zasahuje. Toto jsou strašně nebezpečné věci, klonování, úprava genetického fondu a podobně, lebo to je přímo zásah do stvorenia. A ak bude možné například aby člověk byl bol meněný nějakou, nějakou nebo ale látkou, která bude vpravená do jeho, jeho organismu, že bude meněnýho jeho charakter, hej? Že, bude, že bude, tomu, podajnější nějakým příkazem, alebo co to všechno může znamenat, tak chci povedať, že toto je teda absolutně hrozné, lebo tím, tím pádem už člověk není slobodná bytost, ale je bytost, která je manipulovaná. A proto je v Biblii, že ten člověk vlastně vypadá z možnosti spasení, proto lidé jsou na to taky hákliví a taky ostražití, a já samozřejmě, ale znovu dodávám, že si myslím, že, že koronavírus je iba nějaký, nějaké předkolo věci, které přijdou dále. Ale určitě třeba dávat pozor na to, ako se vyvíjají vakcíny, co vlastně způsobují, lebo, lebo, údajně teda se vyvíjají na jiných, na jiných bázách, jako bylo volekedy, vole ale já nejsem biolog. Hej? A ještě možná povím k tomu toto. A kdyby něco také přišlo, bude okolo toho velká diskuze. Hej? velká odborná diskuzia a vyjadří se k tomu nejvyšší autority v církvi, které mají informace, které mají okolo sebe vzdělených lidí a budou vědět a budou apelovat na to, že pozor, nedávajte si tuto vakcínu, lebo toto je spojené s tím, co hovorí zjavení, Jána. Takže ano, buďme ostražití, ale e, to, že například dneska, dneska vysokoškolský dělený ľudia se stávají k vakcíně e, e, zdrženými, je zajímavé, toto je prostě zajímavé, proto preto na to musíme dávat pozor, e, aj ohledem na to, že určitě některé, některé vakcíny zachránily prostě miliony životů, to je známé, hej ale je možné, aby se aj toto, tato dobrá, povodně nějaká dobrá myšlenka alebo vec, aby se zneužila. Hej? Takže zajímavá otázka, to je můj, můj názor na to. V mojej další ďal otázky by som sa chcel na apostáziu. Vieme, že v posledných časoch bude prebiehať apostázia, to znamená odtrhnutie od Krista. Podľa teba táto apostázia už v cirkvi začala? No zase, prosím tě, eh, eh, otázku apostázie eh, může, můžeme vysvětlit iba vtedy, eh, keď si povíme, co je podle nás apostázia a co vlastně eh, nás čaká v těch následovných rokoch. Ano, vím, že je druhá teseloňský 2, že je tam odpadnutě apostázia, ale zároveň vidíme v písmu pozbudeně k tomu, že boxa se nemení, církev ani brány, brány pekel nepromožu a evanilum je boží moci na spasení každému, kdo verí. Prostě Boh se nezmenil, to znamená, že i tě následné roky budou také, že se bude kázat. Toto je prostě naša věra, toto je moje věra a, a, toto nás může vystřelit v tom dalším období do prebudenia, nebo, nebo teda lépe povedané do rastu církve. Hej? Uh, uh, ako do toho dát apostáziu, no, bude to proběhat současně. Hej? Uh, ona apostazie byla vždycky, vždycky bylo, že někdo odpadol, ale je pravda, že nebyla masová. Hej? Uh, keď někdo, někdo, se prostě obrátil, tak to, bylo, uh, tak to bylo skutečně také pevné a neodpadol pre lahkou příčinu. Ale tím, že doba se změnila tak ta příčina k odpadnutí skutečně tu je. Větší tak světa, větší, větší e, e, prostě zničenost lidí jako takých, zlá výchova, se vzory a tak dále a tak dále. E, útok na církev, že útok na božích mužů, e, média zvody, zvody z zvody, vody, sexuální, zvody k drogy a tak dále. Takže ta, ta je, ano, je, je a bude fetch, hej. Ale můj názor je, že to bude preběhat paralelně, to znamená, lidé se budou obracať a pre nás se pozbude jedna věc a sice ne všetci, kteří se obrátí, odpadnou. Ano, odpadnou, je to každého věc, ale to prostě nič nemení na Božej velkosti a nič to nemení na tom, že Boh je velký, prostě jeho sláva je velká. Takže my jsme odhodlani kázat ďalej a keď někdo odpadne, je to jeho věc prostě. Je to věc jeho duše, jeho spasení. Můžeme ho varovat, můžeme ho, můžeme ho pozbuzovat, můžeme se za něho modlit, ale v konečném důsledku, či někdo odpadne, alebo ne, je jeho věc. Boh tím nebude menší, keď někdo, někdo, prostě se vrátí k starému způsobu života, alebo, nebo prostě bude hřešit a zapírat pána prostě. Takže já si myslím, že naše práce má smysl a bude mať ještě aj ďalej. Ako náhle se uvolní opatření, ideme se ideme sa stretávat, ideme samozřejmě evangelizovat. Hej. Chceme využít tento čas, lebo podle uh, Lukáše 17. kapitoly se opticky veľa vecí vrátí do starých kolejí. Hej. Noach a Lot, to mám na mysli. Hej. Tam, je, tam je, že tie veci budou preběhat Prebíhat jako keby se nic nedělo. Samozřejmě v pozadí už teď jsou obrovské změny. To, co je v pozadí, ten nástup antikrista, prostě je, je daleko reálnější dneska. Už nikdy se nestane to, že svět se vrátí do stavu před koronou, ale opticky to může být. Bude se vyrábat lidé budou prostě se dělej se zabávat a, a žít normálně, i když tyto změny dojdu. A proto hovorím, že bude i aj, aj možnost kázat evangéliu a expasie církvi. Nebojíme se apostázie a je to věc každého či odpadne, alebo ne. Další otázka sa týká vytrhnutia. A vytrhnutie je súčasťou charismatické teologie, respektive veríme, že je to biblická pravda, a na základě tvojeho tvojho presvedčenia viery príde to vytrhnutie, to znamená spojenie sa s Kristom v oblakou, s církvou, príde to pred veľkým súžením, počas velkého súženia, alebo teda na konci toho tribulačného obdobia, ktoré príde na túto zem? Ano, já ja verím vo vytrhnutie. Celkem je zajímavé, že už dneska ne všichni e, znovuzrození křesťaní verí vytrhnutí. Vytrhnutí je velká téma, je to velká nádej. Pavel hovorí, abychom se tím potešovali, abychom na to upřámili svoji pozornost. Takže ano, verím vytrhnutí a je to základný fundament věry mojho života, hej. Na to, kdy bude vytrhnutí, na to jsem teda skutečně velice opatrný. Hej. Ano, jsou různé, různé teorie ohledem ohľadom, tribulácie, ale všetky mají svůj podklad nějaký. Hej. To znamená, že, že já neodmětám a nemůžu zavrnout žádnou. Já teda na otázku, co si já myslím, tak odpovím, co si já myslím. Hej. Já si myslím, že církev bude vzata před tím, ako přijde velké služení. Hej, to je prostě tomu, vycházím z toho, že veríme té stejné věci, sedm rokov velké služení a tak dále. Vytrhnutě buď teda v středě, někdo ho umístí až nakonec. Někdo dává na začátek, ale teoreticky může být ještě před tím začátkem. Nemusí to být tak, že, že když bude vytrhnutí, potom začne těch 7 rokov, ale vytrhnutě může, může být hockedy, například teď a, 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 a potom začne velké sužení za nějaký čas, za těch 7 roků. No, takže, takže, já neodmětám žádnou, já odpovím to, co si myslím a samozřejmě teda hlavně, co by som chcel, hej. Já si myslím, že vytrhnutí bude před, uh, eh, lebo, lebo eh, my se teraz zdokonalujeme, eh, nedává velkou logiku, aby nevěsta se zdokonalovala tím, že, že bude masakrovaná, hej. No, ale... Teraz my máme posuzovat sami sebe, teraz máme robit korekce života tak, aby jsme se připravili, aby jsme byli podobní pánovi a e, v tom má úlohu Boží slovo a duch světý. Takže ano, takže, e, v podstatě už tu, musíme osvědčit věru už tu, Teraz v této situaci i bez velkého služení musíme osvědčit věru. Už teraz zomírají lidé, už teraz lidé doplatili na to, že se že obrátili, například já, moje kariéra športovce uh, byla ukončená, ale uh, musel jsem osvědčit svou věru a tak tak musí teraz každý. Takže já si myslím, že že církev bude vytrhnutá před velkým služením a dám vám na to svůj názor. Hej, V Biblii totiž je taky, taky mechanismus, že se někdy objeví dvě velké postavy, na kterých je boží fokusej, A vidíme, že pokud jsou obě dvě, první a ten druhý, tak služba toho druhého, nebo, nebo bože poslání toho druhého, je omezované tím, že tam je tý, ten prvý. Co mám na mysli? Například Enoch a Noach. Víte, že Enoch byl vzatý a potom přišel na scénu Noach. Hej? E, e, potom bychom to našli viackrát, například Eliáš a Elizeus. Elizeus byl velký prorok, urobil, e, urobil dvojnásobně věc zázraků, jako Eliáš, ale žádný neurobil do té doby, pokud tam byl Eliáš. Čiže nejprve byl fokus na Eliášovi, Eliáš byl zatý a byl fokus na Elizeovi. Podle mě vidíme například, že pán Ježíš Kristus se brzdil v tom, aby vstupil do služby, lebo, lebo svůj bech alebo svoji úlohu dohrával Jan Krstitel a zrovna tak si myslím, že, že tě dvě postavy, které teraz jsou na scéně, je církev a Izrael. Hej? A keďže je z písma úplně zřejmé, že ten, ten závěr dějin bude soustředěný na Izrael, tak můj názor je, že, že do té doby, čo, pokud to bude církev, to je brzděné. Hej? Vidíme to například i v Lukášově 5. kapitole, to je ten rybolov, tam jsou dvě lodě, jedna, jedna je naplněná a potom je naplněna i druhá. Takže já si myslím, že církev bude na to, aby boh mohl jednat s Izraelem a do, dokončit e, e, svůj plán a všetky ty tě, tě masivné proroctva, které hovorí o posledních časoch, tak e, církev musí být vzatá. To vidíme například i z toho, že v zjavení, církev po prvých kapitolách mizí a potom, potom se sustraďuje Biblia iba na, na dění na zemi a na, na to, je na nebi a hovorí iba o Izraeli, už se nespomíná velmi církev. Takže toto je můj názor, podle mě vytrnutí bude před velkým služením a dodám k tomu, kež by tomu tak bylo. Ako jsme daleko podle teba od toho obdobia tribulácie alebo velkého súženia Tak na tuto otázku ti povím úplně úplne otvoreně, že nevím. A myslím si, že to je úplně nejlepší odpověď. Keď budeme stále hovorit, že že 3 roky například, tak si musíme uvědomit, že uvádzame do frustrace lidí, kteří mají život naplánovaný na roky čtyři. To znamená, že, že vlastně zamezujeme lidí, když budeme hovořit, že do sedmi bude prebudeně, pardon, tak lidé nebudou mít motivaci například stávat alebo podobně. Takže vycházíme z toho, že vytrnutí může být odskedy, to je prostě podle Biblie, bdějte, lebo nevíte dne ani hodiny. A na druhé straně musíme žít a musíme pozbuzovat lidi žít, aby žili normálně, lebo veľa lidí, alebo veľa církví, vycházelo z toho, že, že bude zajtra o rok, dokonce v tom, v tom 17, či kdy to bylo 23, tak lidé si prehazovali svatby kvůli tomu, aby, aby se, se, mohli oženit, aby se ještě užili a potom, že bude vytrnutit, Myslím, že, že, jsme urobili už, nebo, nebo církev urobila v této oblasti vela, vela chyb, takže Jednoducho to, že nevíme dňa ani hodiny. To, že se to všechno blíží, všichni cítíme, ale prosím vás, žijeme normálně, žijeme normálně, že uh, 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 treba myslet na budoucnost, žeňte se, vydávajte se, majte děti, vychovávajte děti, stavajte domy, však, však to, bez toho se nedá, bez cílu se nedá a samozřejmě buďme připraveni. Vždycky, to je moje odpověď. Uh, by bych se spýtať v souvislosti s témou tisícročného království. Uh, na základě teologie některých tradičních církví tisícročné království už přišlo na zem a úlohou církvy je získání světské moci. Uh, ako je to podle teba s tisícročním královstvím? Uh, odpověď na tuto otázku uh, dostaneme vtedy, keď se snažíme porozumět tomu, či na zemi už je král, lepše povedané hlava církvy. To, že k tisícročné královstvo začalo už, je, je myšlenka, která vychází z toho, že hlava je na zemi. Uh, Chcete-li, teda jedná se o inštitút, anebo, nebo anebo úrad pápeža, kterého považuju za hlavu církve. Podle mojho názoru a podle Biblie hlava církve stále je v nebi. Takže podle, podle této teologie hlava, hlava církve je na zemi, to znamená, že, že musí tu být i královstvo. To dává, to dává odpovědně na ty otázky, jako je možná, že například lidé berou tak vážně, že papež sa pomodlil za mír na, na, Hornu Karabachu například. E, vtip je v, ten, že, e, v, tom, že jeho modlitba má asi taky vplyv, jako modlitba tvoja alebo moja, ale keby skutečně hlava církve se pomodlila za nějakou situaci, tak bychom viděli úplně jiné výsledky. Takže moje odpověď na tu otázku je, že tisícročné královstvo tu nie je, že začne vtedy, keď nazarecký Ježíš, hlava církve, přijde na zem a začne, začne královstvo. Jedna praktická, pragmatická otázka. Ako máme v této době porazit strach? Ako, pora, no, ako porazit strach e, v této době? Odpověď je jako vždy. A sice, e, teraz skutečně je to důležitější, lebo lebo strach má větší silu v tom, že ty tlaky jsou větší, proto lidé jsou náchytnější se bát. Dokonce Ježíš hovorí v Lukášovi 21, že bude taký strach, že lidé budou mrtvět, lebo, lebo všechno se pohne. I nebeské, nebeské moci se pohnou, hvězdy se pohnou. Takže, takže skutečně ten, ten duch strachu, nebo ten potenciál strachu tu je. Vtip je v tom, že, že právě vtedy, keď je těžká situácia, keď se objeví obor, tak je na nás požadavka, aby vtedy jsme se nebáli. Ne, že aby jsme se nebáli vtedy, keď všetko jde v poriadku a je to v pohodě, ale aby jsme se nebáli, keď přijde tlak. Hej. Takže eh, odpověď je jako vždy a sice, že str strach alebo věra eh, rastu zo zvestí. Čiže my můžeme ovplyvnit to, my se můžeme rozhodnout, či se budeme bát, alebo se nebudeme bát. Ano, skutečně je to tak, lebo verit to je, to je rozhodnutě. A je to stále to jisté, eh, to, či se bude kdo bát s, s divákou, je závislé na tom, co sleduje, jaké zvesti a s kým se rozprává. Hej? Lebo v, v něčem, v každé, v každé této zvesti je nějaké semeno, je tam nějaký, je tam nějaký potenciál. Když se budete rozprávat s lidmi, kteří budou nafukovat situaci, jsou... Uh, uh, Biblia to hovorí nositel zve, zlé zvěsti a nositel dobré. Hej? To znamená, že když se budete uh, soustředovat na zprávy, na uh, kde je semeno strachu, tak samozřejmě vyrazte strach. Proto já znovu a znovu každému odporučuji, prosím vás, nepozerejte tolko zprávy tolko a hlavně nerozprávajte se s lidmi, kteří se bojí. To poznáte. Jako to poznáte? že keď skončí rozhovor s takým člověkom, tak kus toho strachu, který je v něm, se přenese na vás. Předtím jste to viděli pozitivnější, ale teraz jste se porozprávali a zjistíte, že skutečně je nějaký problém. Tak si na to dej, dejte, dejte velký pozor. Tato rada není nová, ale je, je univerzálně platná vždycky. A hlavně je platná, anebo dobrá, Alebo je dobré se podle něj zariadit vtedy, keď věci nejdou ne, tak, jak si představujeme, nejsou v pohodě, keď vstupujeme do těžkých časů, do komplikovaných časů, nevypočititelných, lebo to, že věc nevíme vypočítat, tak to, nás, to nás tvorí, to nás robí nejistýma. Uh, nemali by to tak být, lebo Boží slovo je pevné, vypočítatelné. Boh není chaotický, Boh je stabilní. Takže ukotvíme své životy v pánovi, počuvajte dobré zprávy, které vycházejí z Božího slova a hlavně rozprávajte se s lidmi, kteří posilní vašu věru. Ano, je to tak. Třeba si dávat, dávat pozor na přátelů v této době zvláště. Uh, uh, to platí aj, aj například pro mužov, když přijde domov, tak uh, ako bude rozprávat za ženou, či do ní je strach uh, z toho, co se děje, lebo žena je obyčejně, nebo viac doma, hej, vychovává děti a podobně. A keby si například přišel domů a, uh, a nějaká semeno strachu, ty potom ideš von, Zaměstnáš svůj mysl, ale v něj to začne rást. Takže jsme v toto období velmi, za, velmi zodpovědní za to, ako vyděsíme jeden druhého. Já skutečně prajem, abyste, abyste se nebáli, odolávejte strachu, dá se to, nebojte se, lebo pán povedal, nebojte se, to je opět to je, stále rovnaká. Takže ako porazit strach? Tak, jako vždy. Tak jako vždy. Tak jako keď si se dostal do situace, že přišla nějaká zlá zpráva, diagnóza, faktura a podobně a ty si nad tím zvítězil jako vierou lebo si se o pána. To je moje odpověď. A moja posledná otázka. Čo odporúčaš rodinám, ako udržať harmoniu a pokoj v našich rodinách? Vieme, že Uh, mnohí mají problém s tím, že vstúpa napětí, keďže lidé, manželskí partnery, děti stráví viac času doma. ako prostě zachovat klud a harmoniu v našich domovů? No dobré. No co by som poradil, Martine? Buď dobrý k žene a všechno bude krásné, budeš mít krásnou rodinu a krásné <laughs> krásne prostředí, Nejvážně tato situace ano, klade větší tlak na rodiny, ale klade nárok na osobný život. A o to se jedná. Toto bych chtěl zdoraznit. Hej. Prosím vás, každému je asi jasno, že legrácký a dvojtvarný život skončil. Hej. Takže, každý, keď každý urobí skutečnou revizi svojho duchovného stavu, či ozaj chodí před pánom tak, jako je to podle slova. Či, či skutečně žije podle Božej vůle tak v tomto si třeba urobit úplně úplně poriadok. Hej. A když si urobíme poriadok sami, sami v sebe, hej, tak potom bude daleko lehčí aby jsme vydrželi v tlaku a i s rodinou So ženou, hej. Lebo rodiny museli vydržet jiné tlaky, hej. Druhá, já nevím, vojna byla například a podobně. Takže je třeba položit důraz na svůj osobní život s Bohem. Nech tlak z nás nevyťahne zlé vlastnosti a zlý charakter, ale dobrý, hej. A potom Samozřejmě rodina je na druhém městě. Nemůže to být tak, že doma se ukážeme jako zlí lidé a v církvi jako dobrý. Hej? Doma jsme nenáviděni a v církvi služovníci. To nemůže být. Takže položme, položme důraz na věci důležité. To znamená náš osobní vztah s Bohem, naše věra, naše posvětění, naše, naše prijatí milosti, náš, naše radost, náš pozitivní vplyv na lidi, na rodinu. A keď my budeme v dobrom stavu, plní světého ducha, tak potom nie je ťažké vytvoriť dobrou atmosféru v rodině. Ano, je to větší tlak, ale naopak já můžem povedať to, že například určitě aj ty v průběhu roku si doma menej, tak nech si tě děti užiju, nech si tě užije žena, nech, nech Boh obrátí na dobré všetko, co se děje v našich životech, a nech obrátí na dobré aj to, že musíte být viacej doma s so ženama a s so dětma. Užijte si to, buďte požehnaný, nech je tam pokoj v rodinách, nech sústreďte se, se na to samozřejmě, aby, aby nejlepší vlastnosti, to nejlepší, co z vás dostali ti nejbližší. A potom prežijeme toto období dobré. Takže uh, ďakujem ti velmi pekne za rozhovor, prajem ti veľa božího požehnania a verím, že sa čoskoro uvidíme aj osobně. A já ja ti ďakujem, zdravím všetkých, buďte požehnaní, pokoj.